Upozorněme jezdce, že pokud stoupí na parkour, takže povolení rozhodčí nesmí parkour znovu opustit. Výsledek Marie Dolčalové je bezstresný bodů, čas je 49,85 sekundy. A znovu žádáme jestli, aby byli opravdu připraveni u chodu parkouru a nezdržovali průběh soutěží a vstupovali tam podle toho, jak jsou vyhlášení. Startuje Adéla Krejčková, Bálky, Kintěvský.